Dva klíče. Jeden od domu na bavorské straně hranice, druhý od stejného domu na české straně. Oba vznikly ve stejném roce. Oba otevíraly dveře do stejného světa. Sklárny, tkalcovny, kostely, hospody, děti ve škole. Pak přišel rok 1945 a jeden klíč se stal zbytečným, protože dům přestal existovat. 7 německých vesnic v Čechách, odkud odešlo obyvatelstvo po roce 1945, a co se stalo s místy, která zůstala prázdná. Jedna z těch vesnic má dnes svoji protějšek přes hranici v Bavorsku, kde stojí jako normální vesnice, jezdí tam auta, chodí tam děti do školy, kvetou zahrady. Zůstaňte do konce, protože teprve tam pochopíte, o čem tohle video skutečně je. A číslo 1 vám nedá jednoznačnou odpověď. Dávám otázku, která je přesnější než jakákoliv odpověď. Číslo 7. Zhůří. Šumava, nedaleko Kašperských hor, na trase, kudy procházela Zlatá stezka, středověká obchodní cesta z Čech do Pasova, vesnice Zhůří stála na jedné z odboček této stezky a žila z ní. Obchodníci, drvobaři, sedláci. V roce 1930 žilo ve Zhůří přibližně 300 obyvatel, téměř výhradně německy mluvící. Šumava ve 30. letech 20. století byla hustě osídlena. Každé větší údolí mělo vesnici, každý horský hřeben měl osadu. Lidé žili z lesnictví, sklářství a domácí výroby. Nebyli bohatí, ale nebyli ani chudí. Měli místo, měli komunitu. Měli historii sahající do 13. a 14. století, kdy byly šumavské vesnice zakládány jako hraniční stráže a sklářská centra. Po roce 1945 byli odsunuti. Zhůří bylo dosídleno jen částečně. Pak přišla 50. léta a nová dosídlená vesnice dostala ránu od komunistického režimu, který se rozhodl pohraničí čistit od zbývajícího obyvatelstva. Lidé byli vystěhováni, domy zbořeny nebo opuštěny. Zhůří zaniklo. Dnes na místě vesnice stojí kaplička, malá, kamenná, opravená v posledních letech péčí dobrovolníků z obou stran hranice. Vedle ní pomník. A kolem nich louky s osamělými stromy, staré lípy a jabloně, které kdysi stály u domů. Stromy nevědí, že domy zmizely. Rostou dál, kvetou na jaře, plodí na podzim. A nikdo si plody nevezme. Zhůří připomíná jednu ze 160 vesnic v šumavském regionu, které zmizely po roce 1945. 160. Celý kraj na jižní hranici Čech, kde byly vesnice jako korálky na niti. A pak přišel rok, kdy se nit přetrhla a korálky se rozsypaly do lesa. Byli jste někdy v místě zaniklé sudetské vesnice? Napište do komentářů ano nebo ne. Na Šumavě zaniklo po roce 1945 přibližně 160 vesnic a osad. Číslo, které je těžké vstřebat, protože 160 není abstraktní statistika. Je to 160 konkrétních míst, kde stály domy, kde byl kostel, kde se chodilo nakupovat, kde se v neděli po mši postávalo na návsi. 160 takových míst v jednom regionu. A Šumava není zdaleka největším postiženým regionem. V Karlovarském kraji zaniklo po roce 1945 přes 150 sídel, v Ústeckém kraji přes 200, v Libereckém kraji desítky. Souhrnně se odhaduje, že na celém území pohraničí zaniklo nebo bylo zásadně zmenšeno přes 250 000 domů. Část odsunem, část demoličními četami 50. a 60. let, část prosté chátrání. Kraj, kde každá druhá vesnička na mapě z roku 1930, na mapě z roku 1960 chybí. Šumavský region byl před válkou hustě osídlen. Sklárny, tkalcovny, lesy. Lidé žili v pohraničním pohoří po staletí a přizpůsobili se mu. Věděli, kde jsou prameny, kde jsou cesty, kde v zimě nebezpečně navívá sníh. Tato znalost přešla s nimi za hranice. A zůstala jen krajina, která si ji pamatuje jinak. Zhůří je jednou z těch 160 vesnic. Dnes přijíždějí turisté, kteří četli o zaniklé šumavské krajině a procházejí se kolem kapličky. Někteří si to fotografují, někteří si u kapličky sednou a mlčí. A stromy kvetou a plodí bez ohledu na ně. Z Šumavy jedeme na Jesenicko, kde čísla jsou jiná, ale příběh je stejný. Číslo 6.
Anín u Kobylé nad Vidnavkou. Jesenicko, 20 kilometrů od Jeseníku v Rychlebských horách. Osada Anín, německy Anna-Hütte, existovala jako součást větší sídlení struktury kolem Kobylé nad Vidnavkou. Před odsunem žilo v Aníně 110 lidí v 26 domech. To není velká vesnice, je to malá komunita, o přibližně stejné velikosti jako velký rolnický grunt s kolektivem rodin. Po odsunu zůstaly domy prázdné, dosídlení nepřišlo v dostatečném rozsahu, domy chátraly, ruiny zarůstaly vegetací. Z 26 domů se stal les. Zaniklé vesnice na Jesenicku jsou systematicky mapovány od 90. let. Spolky, jednotliví badatelé, lokální historici, ti všichni dokumentují, co bylo, sbírají vzpomínky od posledních žijících svědků a jejich potomků, zachycují fotografie. Vznikají databáze, kde si lze vyhledat konkrétní osadu, zjistit, kolik tam bylo domů, kolik obyvatel, co se zachovalo. Tato dokumentace je závodem s časem. Svědkové stárnou, vzpomínky mizí a krajina se mění rychleji, než si myslíme. Zbyla kaple svatého Josefa, nebo spíše její zdi, bez střechy, bez oken, přece jen s obvodovým zdivem. Sylvie Svatá ji náhodou objevila před přibližně 10 lety, když hledala s manželem venkovský dům. Hledali místo, kde 3 kilometry široko daleko nic nebylo. Objevili kapli a koupili ji. Pak ji opravili. Dnes kaple svatého Josefa stojí uprostřed zaniklé osady Anín jako jediná stavba s celou střechou a celými stěnami. Sylvie říká, že kaple je zvláštní místo. Říká, že když přijdou návštěvníci a přijíždějí, protože obnova kaple přitahuje zájem, vždy udělají totéž. Projdou se po louce, kde stávaly domy, zastaví se u nízkých kopečků, kde jsou zbytky základů, a pak přijdou k Sylvii a ptají se, kde jsou ti lidé. Sylvie jim říká, šli, ptají se, kam? Sylvie říká, do Německa. A pak chvíli mlčí. Jesenicko je obecně oblastí, kde odsun zanechal hluboké jizvy v krajině. Před rokem 1945 žilo na Jesenicku přibližně 70 000 obyvatel. Odešli téměř všichni. Přibližně 40 000 nových osídlenců přišlo, ale nesměřovali do hor. Šli do měst, do průmyslových oblastí, tam, kde byla práce a kde bydlení neznamená samotu v horských loukách. Okrajová sídla jako Anín zůstávala prázdná. A prázdno v horách se vyplňuje jinak než v nížině. Přichází les, přicházejí nárosty, přichází ticho, které se stalo krajinou. Projekt obnovy kaple svatého Josefa v Aníně je součástí širšího trendu, který v pohraničí probíhá od 90. let. Iniciativy, v níž se Češi a potomci sudetských Němců společně snaží uchovat paměť zaniklých míst, ne proto, aby zpochybnili odsun nebo jeho legitimitu, ale proto, aby připomněli, že místa mají historii, která nezačíná rokem 1945. Přes 300 zaniklých sudetských osad na Jesenicku a v přilehlých oblastech je dokumentováno v projektech různých institucí, univerzit, muzeí, lokálních spolků. Sylvie Svatá, která kapli opravila, říká, že to místo ji naučilo jednu věc. Člověk nezmizí bez stopy. Po lidech zbývá vždy víc, než si myslíme. Základy domů, stromy, které zasadili, cesty, které prošlapali a předměty, které používali a které zůstaly v zemi. Archeologie každodenního života. Z malé osady Anín jdeme do větší zaniklé vesnice, kde dnes stojí jediný dům. Jeden ze 44. Přihlaste se k odběru a dejte like. Příběhy jako tento by neměly být zapomenuty. Číslo 5. Hraničky. Rychlebské hory, Jesenicko, na samé hranici, jak název napovídá. Vesnice vznikla v horských loukách, žila z chovu dobytka a lesnictví. V době první republiky měla Hraničky přibližně 200 obyvatel. Ještě v 50. letech minulého století stálo v osadě 43 domů. Dnes stojí jeden. 43 domů na 200 lidí, to je vesnice, která měla školu, hospodu, kapli, kovárnu. Měla svůj rytmus, svůj kalendář, svůj čas setby a žní. V zimě sněhové závěje, v létě horské louky, v podzimu sklizeň. Rytmus, který se opakoval po generace, protože hory mění roční doby, ne lidi. Po odsunu v roce 1945 a 1946 odešli téměř všichni.
Jesenicko muselo opustit přibližně 70 000 německy mluvících obyvatel z celkového počtu. Do prázdné krajiny se podařilo dosídlit přibližně 40 000 nových obyvatel. Ale ti nešli do hor, šli do měst, do průmyslových center. Okrajová sídla jako hraničky zůstala prázdná. Zpráva z jesenického tisku z roku 2013 popsala situaci takto. Ještě v 50. letech stálo 43 domů, dnes 1. Co se stalo s těmi ostatními? Chátrali, propadaly se střechy, padaly stropy. Část lidé zbořili, část zbourali demoliční čety. Část pohltil les, a to doslova. V místech, kde stály domy, dnes rostou stromy, jejichž kmeny jsou tlustší než paže. Záznamy z Jesenicka uvádějí konkrétní čísla. Jesenicko muselo opustit téměř všichni ze zhruba 70 000 obyvatel. Do prázdné krajiny se podařilo přivést 40 000 nových. Z těchto 40 000 jich mnoho přišlo z Karpat, ze Slovenska, z Valašska, z vnitrozemí Moravy a Čech. Přicházeli bez znalosti kraje, bez znalosti zemědělství v horském prostředí, bez sítě sousedů a bez paměti místa. V horách se začínali znovu, v cizím prostředí. Část z nich odešla zpět do vnitrozemí poté, co zjistila, že horský život v opuštěných statcích je jiný, než si představovala. Ti, kteří zůstali, budovali nový domov. Jejich děti a vnoučata dnes žijí na Jesenicku. Jsou to Jeseničané. Ale místa jako Hraničky, kam se nedostal ani jeden z 40 000 nových osídlenců, zůstala prázdná úplně. Přestárlé třešně a mohutné proschlé lípy kolem míst, kde stávaly domy, to je to, co z Hraniček zbylo vedle jednoho domu a zbytků základů. Stromy jsou pamětníci. Říkají ví, kdo pod nimi seděl, jen to neumějí říct srozumitelně. Z Rychlebských hor jedeme na Olomoucko, kde po odsunu vznikl vojenský prostor a celý kraj se stal místem, kam civilisté nesměli. Číslo 4. Libavá, Olomoucký kraj, německy Líbau. Město, které bylo centrem celého soudního okresu. Před druhou světovou válkou žilo v Libavé přes 2000 obyvatel. Město mělo tradici tkalcovství a řemeslné výroby. Kraj kolem, Odersku vrchoviny, byl obydlený hustě, vesnice za vesnicí. Po odsunu v roce 1946 bylo německy hovořící obyvatelstvo přesunuto převážně do sovětské okupační zóny Německa. A pak přišlo rozhodnutí, které definitně spečetilo osud celé oblasti. Vojenský újezd. V roce 1946 vznikl na místě někdejších vesnic vojenský prostor, který civilisté nesměli navštěvovat. Domy, kostely, školy, všechno uvnitř vojenského pásma přestalo být přístupné. A to, co přestane být přístupné, začne chátrat bez dozoru a pak bez výčitek. Libavá jako správní celek existuje dodnes, ale s přibližně 600 obyvateli, z nichž mnoho je spojeno s vojenskou přítomností v oblasti. Krajina Oderských vrchovin, kdy zpozdí kolo Libavé, je dodnes poznamenaná tím, co se stalo v roce 1945 a bezprostředně po něm. 2000 obyvatel na 600, 1/3. Tento pokles, vyjádřen v procentech, je jedním z nejvyšších v celém poválečném Česku. A za každým procentem je rodina, která měla v Líbau dům, zahradu, sousedy. Vojáci, kteří cvičili v oblastech kolem Libavé po desetiletí, chodili přes místa, kde stávaly domy. Nevěděli o tom. Nebo věděli, ale nevnímali to. Terén je terén, cvičiště je cvičiště. A pod nohama je v takových místech vždy trochu víc než jen zem. Co se stalo s domy, které nebyly zbořeny aktivně? Chátrali. Způsobem, který je v horách specificky rychlý. Vlhkost, mráz, tíha sněhu na střeše. Střecha se prolomí první zimu bez obyvatel, kteří by ji opravili. Pak přijde voda, pak mráz, který rozlámání dokončí. Po 10 letech jsou stěny bez stropu. Po 20 se stěny začínají bortit. Po 30 je místo domu kopec. Zemina, trámy, kameny, vrstva náletu. Po 50 je kopec menší a přibývá dřevin. Po 70 je to les jako les. Tak zanikla velká část horních Hraníček. Ne výbuchem, ne demoliční četou, ale prostě přestáním. Přestala být obývaná a pak přestala být. Přestárlé třešně a lípy, které zbyly, ty rostly v zahradách. Sázeli je lidé a sázeli je u domů. Stromy přežily domy, protože stromy jsou tvrdší než domy.
A stromy dnes stojí jako svědci bez jazyka na místech, kde není nic. A teď přicházejí 3 vesnice, kde příběh dostane konkrétnější tvář, kde víme jména, kde víme čísla domů a kde někdo přišel a začal odkrývat. Číslo 3. Pelhřimovy. Osoblažsko na českopolské hranici, jedno z nejizolovanějších míst celé Moravy. Obec Pelhřimovy, německy Pilgrimsdorf, ležela v Slezsku na úzké zemi Osoblažského výběžku, který ze 3 stran obklopuje Polsko. Pelhřimovy měli před válkou přibližně 400 obyvatel a patřili k sudetské oblasti, kde německy hovořící obyvatelstvo tvořilo naprostou většinu. Po odsunu přišlo dosídlení, ale nepřišlo dostatečné. Osoblažsko, izolovaná oblast bez přímého železničního spojení s Českem, přitahovala méně nových osídlenců než oblasti dostupnější. Kdo měl na výběr, šel jinam. Pelhřimovy zanikly. Ale nezanikly beze stopy. Každoročně v srpnu se v zaniklé vesnici Pelhřimovy koná festival. Přijíždějí lidé z Česka i z Polska, hraje hudba, jsou stánky, přijíždějí potomci původních německých obyvatel ze Saska a z Bavorska. Festival nemá složitý program, je to setkání lidí na místě, kde bylo místo. Kde je teď pole, les a zbytky základů a kde jednou za rok přijdou lidé a tím místem jsou znovu. Organizátoři festivalu říkají, že nejsilnějším okamžikem je vždy, když přijede starý člověk z Německa, který se narodil v Pelhřimovech jako dítě a stane se uprostřed louky. Nehledá konkrétní dům. Dům dávno neexistuje, ale stojí na místě, kde byl a ví to. A někdy pláče, a někdy ne, ale vždy stojí dlouho. Osoblažsko, nejsevernější výběžek Moravy ze 3 stran obklopený Polskem, je jednou z oblastí, kde dosídlení po roce 1945 proběhlo nejméně úspěšně. Oblast byla izolovaná, dopravně obtížně přístupná a noví osídlenci tam šli jen tehdy, když nemohli jinam. Ti, kteří přišli, přicházeli ze Slovenska, z Podkarpatí, z různých koutů střední Evropy. Každý přinesl svoji kulturu, svůj jazyk, svoji historii. Výsledkem je kraj, kde komunita nevznikla organicky, ale administrativně, a tato křehkost se promítla do dalšího demografického vývoje. Dnes je Osoblažsko jedním z nejřidčeji osídlených koutů Čech. Na Osoblažsku a v celém pohraničí existují desítky takových míst. Pelhřimovy jsou jedním z těch, kde se na ně nepřijde zapomenout, ale připomenout. Libavá je specifická tím, že přechod od civilního sídla k vojenskému prostoru byl tak rychlý a tak kompletní, že místní paměť nemohla vzniknout. Noví obyvatelé, kteří by jinak přišli a vytvořili nové vazby k místu, přijít nesměli. A tak paměť Líbau existuje jen v dokumentech, fotografiích a vzpomínkách těch, kteří odešli, a jejich potomků v Německu. Vojáci, kteří v Libavé cvičili po desetiletí, se pohybovali v krajině, která jednou byla obydlená. Projížděli tanky přes místa, kde stávaly domy. Stříleli na terče v polích, kde kdysi rostlo obilí. To není odsudek vojáků. Oni plnili vojenský úkol. Je to popis toho, co se stane, když se krajina stane funkcí a přestane být místem. Libavá, nebo lépe oblast, která se stala vojenským újezdem, je v Česku specifickým příkladem toho, jak vojenská potřeba a politické rozhodnutí mohou krajinu zablokovat na desetiletí. Vojenský újezd Libavá existuje dodnes, i když jeho rozsah byl po roce 1989 postupně zmenšován. Části oblastí, které byly uzavřeny v roce 1946, se dnes postupně přibližují civilnímu světu. Vznikají naučné stezky, otevírají se archivní záznamy, provádějí se archeologické průzkumy. Krajina oderských vrchovin kolem Libavé je přitom krásná. Jemné kopce, smíšené lesy, čisté potoky. Krajina, která by za jiných okolností přitahovala turisty, rekreanty, chalupáře. Místo toho přitahovala desítky let jen vojáky na cvičení a ptáky, kteří nemají zákaz vstupu. Festival v Pelhřimovech není ojedinělou akcí. V celém pohraničí přibývá iniciativ, které se snaží zaniklá místa vrátit do paměti. Ne fyzicky, ale symbolicky. Pamětní desky, naučné stezky, setkání, výzkumné projekty.
Potomci odsunutých Němců přijíždějí do Čech, spolupracují s místními historiky, přinášejí fotografie a dopisy ze sbírek svých rodičů a prarodičů. A Češi je přijímají. Ne vždy snadno, ne vždy bez rezerv, ale přijímají. Z moravského pohraničí jedeme na západ Čech, do kraje, kde jeden z nejlépe zdokumentovaných příběhů zaniklé sudetské vesnice dal vznik místu, které někteří nazývají Sudecké Pompeje. Číslo 2. Grafenried. Domažlicko, nedaleko hranice s Bavorskem, v lesích Českého lesa. Původně bavorská obec, poprvé zmíněna v roce 1282, k Čechám připojena v roce 1764 úpravou hraniční smlouvy. V roce 1913 žilo v Grafenriedu 289 obyvatel ve 38 usedlostech. Byl tu pivovar, 3 hostince, 4 koloniály, cihelna, škola v starém zámečku. Řezník, kovář, kolář, truhlář. Lidé se živili ve sklárnách, tkalcovstvím, chovem dobytka. V roce 1930 žilo v Grafenriedu 244 obyvatel, z toho 14 Čechů. 230 Němců a 14 Čechů, přibližně 70 let spolu žili. Nevždy v klidu. Nacionalismus 30. let zasáhl i tuto malou vesnici. Ale žili spolu. Sousedé, zákazníci, přátelé. Po odsunu v roce 1946 vesnici přejmenovali na Lučina. Část původních obyvatel byla internována v uprchlickém táboře ve Furt im Wald v Bavorsku, pár desítek kilometrů přes kopec. Vesnice byla dosídlena, ale jen částečně. Pak přišla 50. léta a budování železné opony. Grafenried ležel v přísně střeženém hraničním pásmu. Civilní obyvatelé museli odejít. Pak přišly demoliční čety a v průběhu 50. let srovnali se zemí téměř vše. Kostel svatého. Jiří Zbořen, škola Zbořena, hospody Zbořeny, pivovar Zbořen. V okrese Domažlice bylo takto srovnáno se zemí 43 vesnic. 43. V celém pohraničí zbořila armáda a demoliční čety přibližně 50 000 domů. Pak přišel rok 1989. Opona padla. A místo Grafenriedu začalo tiše čekat na to, že někdo přijde. V roce 2011 přišli dobrovolníci. Přijeli z Česka a z Německa. Začali odkrývat základy staveb, které byly pohřbeny pod vrstvami náletu a půdy. Kostel svatého Jiří, jeho základy, protože zdivo bylo odvezeno. Pivovar, zbytky sklepa. Škola, obrysy zdiva. A předměty, které se nacházely při výkopech. Střepy z nádobí, hřebíky, knoflík, lžíce. Věci, které kdysi měl v ruce konkrétní člověk, konkrétní dítě. Dnes na místě Grafenriedu stojí naučná stezka s informačními tabulemi, které popisují historii každého z zmizelých domů. Je tu model vesnice z doby před odsunem. Každý rok se v místě kostela koná česko-německá poutní mše. Grafenried, Lučina, dostala jméno Sudecké Pompeje, protože stejně jako italské město pohřbené sopečným popelem, přináší Grafenried světu zprávu o tom, jak vypadal život, než byl přerušen náhle a definitně. V roce 1946 muselo Grafenried a s ním celý kraj opustit přibližně 3 miliony sudetských Němců z celého Československa. Organizovaný odsun probíhal na základě Postupimské konference z léta 1945, která odsun schválila jako mezinárodní závazek. Vlaky jezdily ve vlnách, transporty trvaly od jara 1946 do podzimu 1946. Do vlaku si každý mohl vzít 50 kg zavazadel a 1000 říšských marek. Domy, pozemky, dobytek, nábytek, nářadí, to vše zůstalo. Byl to druhý největší přesun obyvatelstva v poválečné Evropě po odsunutí Němců z Polska. 3 miliony. Číslo, které se snaží vyjádřit, co se stalo. Ale nedaří se to číslu. Nepodaří se to ani videu, ani knize. 3 miliony je počet lidí, jejichž životy se v roce 1945 a 1946 zlomily a přeorientovaly. Kteří vzali po Benešových dekretech 50 kg zavazadel a 1000 marek a nastoupili do vlaku. Část z nich přijela do Furt im Waldu, kde byl uprchlický tábor. Část přijela do rodin v Bavorsku, Sasku, Severní Falci.
A část z těch, kteří přijeli do Furt im Waldus Grafenriedu, mohla v dobrých dnech z tábora vidět kopec, za nímž leží jejich vesnice. Méně než 20 kilometrů vzdušnou čarou. Byl to jeden ze záludnějších aspektů tehdejšího odsunu v jihozápadních Čechách. Lidé byli odsunuti do míst, kde leží doma skoro na dohled, ale nedosažitelně. A přece. Grafenried není číslo 1. Grafenried je číslo 2, protože existuje místo, které jeho příběh uzavírá způsobem tak přesným, že by ho žádný spisovatel nevymyslel lépe. Číslo 1. Untergrafenried, Bavorsko. Přečetli jste to správně. A je to záměrné, protože příběh zaniklých sudetských vesnic nelze uzavřít výčtem ruin. Musí se uzavřít pohledem na to, co zůstalo. A co zůstalo je jinde, přes hranici, v normální vesnici s normálním životem. Přečetli jste to správně. Číslo 1 tohoto videa je v Německu. Přesněji, je přesně na druhé straně hranice od toho, co bylo číslo 2. Přesně 1 kilometr vzdušnou čarou od místa, kde leží sudetské Pompeje. Untergrafenried, Dolní Grafenried, byl jižní částí vesnice Grafenried. Stejná vesnice, stejné jméno, stejný rok 1764, kdy byla hranice upravena. Severní část, Obergrafenried, připadla Čechám, jižní část, Untergrafenried, zůstala Bavorsku. Vesnice Grafenried jako celek před rozdělením je doložena od 13. století. 700 let existence, 700 let života v jednom konkrétním místě. Sklárny, tkalcovny, chov dobytka. Generace za generací, pohřebiště za pohřebištěm. Těla v hřbitovní půdě, kosti těch, kteří tu byli před těmi, kteří pak museli odejít. Po roce 1764, kdy úprava hranice rozdělila vesnici na severní a jižní část, se život obou částí lišil jen administrativně. Severní patřila formálně Habsburskému království českému, jižní formálně Bavorsku. Ale rodiny přicházely hranici bez pasu, děti se navštěvovaly, sňatky se konaly přes hraniční čáru. Byl to jeden svět. Rodinám to tehdy nevadilo. Přecházeli přes hranici pěšky. Sousedé ze severní části chodili na trh do jižní, sousedé z jižní části chodili ke kováři na sever. Jeden kraj, jedna vesnice, náhodná hranice uprostřed. Pak přišel rok 1945. Untergrafenried, jižní bavorská část, zůstala. Dnes je to normální bavorská vesnice. Domy jsou opravené, zahrady jsou obdělané, děti chodí do školy v sousedním městě. Farma funguje, hostinec je otevřený, středoevropská vesnice, nic výjimečného. Obergrafenried, severní česká část, zmizel. Základy kostela odkrývají dobrovolníci od roku 2011. Naučná stezka popisuje domy, které stály. Poutní mše se konají jednou ročně. Turisté přijíždějí a nazývají to sudeckými Pompejemi. Jeden rozdíl byl mezi těmito dvěma místy. Hranice. Která část vesnice leží na které straně čáry, nakreslené na mapě v roce 1764. To bylo vše. Nikoliv charakter lidí, nikoliv kvalita staveb, nikoliv pracovitost nebo nepracovitost, jen to, která strana hranice. Potomci německých obyvatel Grafenriedu přijíždějí dnes k sudeckým Pompejím ze dvou stran. Jedni přijíždějí z Bavorska, potomci těch, kteří byli odsunuti do Německa. Druzí přijíždějí z Untergrafenriedu, který je vzdálený pár minut pěšky přes hranici. Jejich předkové neodešli, zůstali na stejném místě, jen o 1 kilometr jižněji. Hranice, ta fyzická, skutečná, je dnes mezi Grafenriedem a Untergrafenriedem otevřená. Schengenský prostor, žádná kontrola. Přejdete pěšky. Za pár minut jste v bavorské vesnici s fungujícím hostincem. Nebo jste na naučné stezce, kde tabule popisují zmizelé domy. Turisté přijíždějí z obou stran. Němci z Bavorska chodí podívat se na sudecké Pompeje. Češi z Domažlic chodí na česko-německou poutní mši. A někteří přicházejí z dálky, z Hamburgu, z Berlína, z Mnichova. Potomci lidí, kteří odešli v roce 1946, kteří se v dětství ptali rodičů, proč máme klíč od domu, do kterého nejdeme. A dostali odpověď, nebo odpověď nedostali. A nyní přicházejí sami. Stojí spolu na louce, kde stával Grafenried. Jeden mluví česky nebo německy, druhý německy. Dívají se na odkryté základy, na replikované sochy, na informační tabule.
A přemýšlejí, co by bylo jinak, kdyby v roce 1764 někdo nakreslil hranici o kilometr severněji nebo jižněji. Nic z toho by nebylo. Untergrafenried by byl sudetskými Pompejemi a Obergrafenried by stál jako normální bavorská vesnice s opravenými domy a fungujícím hostincem. Tato myšlenka, co by bylo jinak, kdyby hranice byla o kilometr jinde, není historicky správná otázka. Hranice, kde je tam protože geografické a politické okolnosti vedly k roku 1764 a jeho výsledku. Nelze říci, bylo to náhodné, ale nelze říci ani, bylo to nevyhnutelné. Co je jisté? 1 kilometr rozhodl o tom, jestli je vesnice dnes ruina, nebo jestli v ní v neděli ráno opravdu někdo otvírá hostinec. Potomci z Untergrafenriedu a potomci z Obergrafenriedu se na místě sudetských Pompejí potkávají. Někteří se znají, rodiny byly příbuzné přes hranici. Ostatní jsou cizí, ale sdílejí příjmení. Jmenují se Pelkhofer, Miller, Wagner. A přicházejí se podívat na místo, kde bylo. Česká republika a Spolková republika Německo podepsali v roce 1997 Česko-německou deklaraci, která uznala, že obě strany přinesly bolest a otevřela cestu k smíření. Je to dokument, který nebyl snadno přijat na žádné straně. Ale je to dokument, který existuje. A projekty jako odkrývání Grafenriedu, financované z části českou a z části německou stranou, jsou jeho praktickým vyjádřením. 7 míst. Zhůří, kde kaplička stojí uprostřed luk s osamělými třešněmi. Anín, kde Sylvie svatá opravila kapli ve zmizelé osadě a turisté se ptají, kam šli ti lidé. Hraničky, kde ze 43 domů zbyl jeden. Libavá, kde vojenský prostor pohřbil krajinu na desetiletí. Pelhřimovi, kde festival každý rok přivede lidi na místo, které přestalo být místem. Grafenried, sudetské Pompeje, kde dobrovolníci odkrývají základy domů a nachází knoflíky a lžíce. A Untergrafenried, normální bavorská vesnice vzdálená 1 kilometr od ruin. Každé z těchto 7 míst je v Česku. Patří do české krajiny, leží na české půdě, je spravováno českými obcemi nebo vojenskými orgány. A každé z nich nese paměť, která je německá. Obě věci jsou pravdivé najednou. Místo je české, paměť je německá. A tato kombinace není problémem, který by bylo třeba vyřešit. Je to realita, se kterou česká krajina žije. Viditelně v místech jako Grafenried, méně viditelně ve stovkách dalších. Historička Jana Maříková-Kupková, která se zabývá kulturní pamětí pohraničí, říká, že zaniklé sudetské vesnice jsou místy 2 absencí. Absence původního obyvatelstva, které odešlo, a absence nového obyvatelstva, které nikdy nepřišlo. Tato dvojí absence vytvořila krajinu, která je fyzicky přítomná, ale sociokulturně prázdná. A právě tato prázdnota přitahuje, protože v ní cítíme, co bylo, a nevíme přesně, jak na to reagovat. 2 klíče. Jeden zamkl prázdný dům, druhý stále odemyká. Jeden detail, o němž se zapomíná, klíče, a jeden detail navíc, o němž se zapomíná ještě víc, zvony. Kostelní zvony byly před demolicí kostelů v pohraničí v 50. a 60. letech zpravidla sejmuty a převezeny jinam. Do jiných kostelů, do sbírek, k přetavení. Ale zvony jsou jen část příběhu. Orgány z kostelů zanikly nebo byly přemístěny. Sochy světců byly přemístěny, ztraceny nebo zničeny. A hřbitovy, ty zůstaly. Hřbitovy je těžké zbourat, protože i komunistický režim váhal nad demolicí pohřebišť. Na mnohých místech zaniklých sudetských vesnic dnes stojí hřbitov bez vesnice. Náhrobní kameny s německými nápisy, zarůstající trávou a šeříky. A nikdo, kdo by se o ně staral, protože ti, kteří by to dělali, jsou v Bavorsku, v Sasku, v Porýní. Jeden detail, o němž se zapomíná. Klíče. Lidé, kteří odcházeli, vzali klíče. Věřili, že se vrátí. Nebo nevěřili, ale klíče byly poslední hmotnou vazbou na to, co zanechávali. V rodinách sudetských Němců v Bavorsku, Sasku, Severní Falci se tyto klíče předávaly. Rodiče je dali dětem,
děti je uchovaly. Jsou v zásuvkách, v krabičkách, v muzejních sbírkách. Klíče od domů, které zarostl les nebo zbourala armáda. Jsou to klíče, které nikdo nepotřebuje. Zámky, které zamykaly, neexistují. Ale lidé je drží. A to je možná přesnější popis tohoto videa než jakákoliv historická analýza. Historické analýzy říkají, co se stalo, proč se to stalo, jak se to stalo. To vše je nutné. Ale klíč říká něco jiného. Říká, že to byl konkrétní člověk, který ho nesl, konkrétní ruka, která ho vzala do vlaku, konkrétní nadějí, že se dveře jednoho dne znovu otevřou. Dveře se neotevřely. V Grafenriedu, v Zhůří, v Aníně, v Hraničkách, v Pelhřimovech, v Libavé. Domy, které klíče zamykaly, zanikly nebo slouží jiné funkci. Klíče zůstaly. A to je možná přesnější popis tohoto videa než jakákoliv historická analýza. 7 vesnic, 7 příběhů. 7 různých forem toho, co se stane, když odejdou lidé a věci zůstanou. Věci, klíče, stromy, knoflík, ržíce jsou trvanlivější než domy a trvanlivější než rozhodnutí, která domy zbořila. A právě proto jsou dokladem, který les nepohltí ani výbuch dynamitu nevykácí. Zaniklé sudetské vesnice jsou tématem, které generace Čechů přeskakovala. Bylo příliš zapletené do bolestí druhé světové války, Beneše, komunismu, česko-německých vztahů. Teprve v posledních desetiletích, kdy jsou tyto vrstvy alespoň trochu ustáleny, se začíná mluvit otevřeněji. Projekty jako Grafenried, Lučina to dokazují. Zájem je, vůle je. A místa čekají. Napište do komentářů, zda jste slyšeli o zaniklých sudetských vesnicích dříve a jestli jste v nějaké takové byli. Zajímá mě, co jste tam cítili. Pokud vás toto video přimělo přemýšlet o historii, která je blíže než se zdá, a pohraničí s jeho zaniklými vesnicemi je od Prahy 1,5 hodiny autem, navštivte Grafenried. Je přístupný, naučná stezka funguje, informační tabule jsou v češtině i němčině. A bavorský Untergrafenried je metr přes hranici. Oba najednou, za jedno odpoledne. Pokud vás toto video přimělo přemýšlet o historii, která je blíže než se zdá, like pomůže dostat ho k lidem, kteří by o ní měli vědět víc. A přihlaste se k odběru, protože příštím tématem bude dnešní život v pohraničí. Kdo tam přišel po roce 1945, co vybudoval a co zůstalo nevybudováno dodnes.